Ahoj karavanisté, obytkáři, vanlifisté, dodávkáři, spáči v autách a tak různě, kde vás to baví, se stanem na střeše i pod stanem klidně, to už je na vás, jak vy cestujete. Takže tady je malá ukázka toho, jak jsme se rozhodli vám dělat radost, samozřejmě jenom s přiveškami karavánku zatím. Zkusíme udělat i přivešky obytňáků, nebo objednat takzvaně. A tady taková malá ukázka, jak se to chystá, protože teď jsme docílili obálek a tady toho všeho, aby to mělo nějakou tu kulturu. A když vás to bude bavit, bude vás to těšit, tak já budu taky rád a budu to pro vás rád rozdávat. Napadlo nás to po cestě do Liberce, což je pro nás přes celou republiku, že bychom mohli takhle mohli karavanistům a tak různě jako tady obytkářům, vanlifistům a tady tak rozdávat takové přivěšky na kliče. Někomu to udělá radost, někoho to třeba naštve, nebo bude mít na to svůj názor, ale v pohodě, chápem, respektujem. Ale když vás to potěší, budeme rádi, když nás budete sledovat, lajkovat, komentovat, jestli vám to dělá radost, jestli vám to nedělá radost. A tak nějak tady zkoušíme takovou novou věc vlastně, abyste přišli třeba k autu a za stěračem našli takovou malou obálku, kde nám jdete tady ten malý přívěšek na klíče a třeba vám to vykouslilo úsměv v nartech. Takže tak. Je to takový pro někoho hloupý nápad, pro někoho dobrý nápad. Pro nás je to takové malé potěšení pro toho druhého. Karavanujeme už v podstatě 7. rokem, nás to baví strašně a vím, že ti, co to dělají srdíčkem, je to taky baví. Takže tak. Tady na videjku se můžete podívat, že si takhle ráno u kafička člověk sedne a začne balit obálky pro vás. A tam, kde potkáme karavánek, tak to dáme za stěrač nebo nějak na karavánek, po případě do schránky. Samozřejmě budeme se snažit, aby nebylo vidět místo, kde přesně to je, abyste si někteří nemysleli, že tam člověk natáčí za nějakým špatným účelem. Na to jsme taky mysleli, tak dáváme to ze vší opatrností, aby nebyl nějaký problém. Samozřejmě chápem, že lidí je mnoho, mandou se různé názory, takže tak. Videjko bude končit, já jsem vám chtěl jenom tady tak ukázat proč, co a jak. A jak si tady tak po ránu hezky balím balíčky, který budu po cestách, kde pojedem, Česko, Slovensko, Rakousko, Itálie, Chorvatsko, Německo, Švédsko rozdávat. Takže se mějte hezky a už přišel malý pomocník, nevím, jestli ho slyšíte, a chce taky natáčet a možná i balit. Takže se mějte pěkně, lajkujte, komentujte, budeme za to rádi, sledujte nás na YouTube, na Instagramu i na Facebooku. Na Facebooku dáváme dost výlety, jakože kde se nacházíme. Takže čau a mějte se pěkně.